Здравствуйте! Сегодня мы вышли на пражские улицы, чтобы спросить, что люди знают о русской поэзии и что думают о поэзии вообще. I have no idea. Lermontov, znám Lermontova, mám ho poměrně rád. I have no idea. I've never studied Russian poetry. Já nevím, tak mělo by se mi asi vybavit nějaký ruský básník, ne? Ruská poezie, Puškin. Určitě zpěvačka, já se nevzpomenu na jméno. Něco, co mi je naprosto vzdálený. Russian poets in general. Blok, Mayakovsky, Khlebnikov, Tolstoy. Okay, he's a novelist, but Pasternak, he wrote some poems, I think, and Shalamov. Konkrétně jména se mě teď úplně nenapadají, musel bych se víc zamyslet. To je otázka. No, já ji nerozumím, ty otázce. C'est la poétrie russe, en fait. La poésie russe. We know Bedřich Smetana, we know Anton Dvořák. Vysocký se mi vybaví. Мой любимый Вознесенский. Андрей Андреевич. Маяковский, Есенин, Ахматова, Цветаева, Высоцкий. Ruský spisovatel. Yes, a famous writer. Russian. Puškin? No. Puškin? I don't know. To je spisovatel. Ruský. Puškin. I don't know what you mean by this. It's a Russian, it's not a French guy. It was a politician or some, I don't really know. Pushkin, I think. It's not the program on the Czech TV. A Russian socialist thinker, writer, ideologist, something like that. Vladimir Pushkin? Maybe the Czech prime minister? Puškin to byl jeden spisovatel. Ale přesně kdo je Puškin, to já nevím. Víte, jak já jsem Čech a to byl ruský spisovatel Puškin. Yes, the president? No? It's a politician from Russia. Pušky, to je alkohol. No tak to nemůžu. To opravdu nemůžu. Já vím, že mají Kaťušu, ale zaspívat to neumím. A ještě vím, že mají oči černé, že jo, Alexandrovci, to taky znám. I remember something going like Apteka, and then I can't remember, but no, I can't. No, Čulica, and that was from Blok. Yeah. Neumím, ruštinu moc nemám rád, ale pamatuju si ze školy ty písničky, víte který? To vy neznáte asi. Který? Rozsvětali jabloní krouši, to je jedna, a vychadila na běrek Kaťuša, to je druhá. Достигли почестей постных, душали, рукали горшетку нажала, в любое мгновение не поздно, начните сначала. Teďka teda opravdu jste mě zaskočili, fakt nevím, já si vzpomenu na nějaký školní, akorát možná takový nesmyslný věci, ale nebudu nic zkoušet. Onehdy jsem po ránu točil klikou lanovky. Když jsem předtím posnídal, trochu teplé žemle. A v dále mě zdravila svými větvy jasanu, vždycky takhle po ránu s přírodou si řvu. И в сердце растрава, и горечь с утра. Откуда бы право такая хандра? Откуда кручина и сердце вдовство? Хандра без причины и ни от чего. Хандра ниоткуда, на то и хандра, когда ни от худа и ни от добра. Не знаю, я, в общем-то, вырос в другое время. Поэтому насчет вашего времени я не знаю. No, je to zajímavý, nevím, jestli je to prestižní, pochybuji, že se tím člověk může uživit. Myslím, že lidi jakoby ztrácí cit pro tu poezii nebo pro to umění, to znamená, že už nedokážou ocenit, nedokážu si vybavit, že v dnešní době by si někdo zaplatil básníka nebo sponzoroval básníka prostě jenom kvůli nějakému vztahu k poezii. Хорошим поэтом всегда модно быть. Было, быть, будет, есть и будет. Je to prestižní, určitě, básníků je málo. Moc lidí poezí nečte. To je to romantický. Jo, Je to sexy. Já jí básním pořád. Jo, on mi básní. Not many poets around. If I ever met one, I'd be impressed. Why not? It's difficult, but why not? Let's say it's More than before. It has less relevance than before, probably. Let's say now with so many different medias, maybe poetry is not just the straight things that go to people like it was, I don't know, 100 years ago, but
could be still. Já myslím, že v každé době je prestižní být hlásníkem. Это зависит от состояния души. Если человек поэт в душе, это для него будет модно и престижно. А как считают об этом другие, по-моему, этого человека нисколько не касается. Yes, but it's difficult to earn a living being a poet. If you have a lot of money and you don't care, okay, you can be a poet. Já si myslím, záleží kde bydlí, vlastně v který zemi bydlí, ale není moc perspektivní. Já bych řekla, že jsou jako chudáci. Поэтом может и не быть, но гражданином быть обязан. Мы очень надеемся, что вам понравился наш опрос. А по-прежнему ли Пушкин наше все, решать вам.